Sedíš v autobuse a někdo o pár sedadel dál si prudce odkašle. Aniž bys nad tím vůbec přemýšlel, mírně se odkloníš. Zadržíš dech. Raději se podíváš z okna. Celé to trvá necelou vteřinu a nikdo kolem by si toho ani nevšiml. Vypadá to jako obyčejná slušnost. Malý reflex zdvořilosti. Skutečný důvod, proč se tvé tělo takhle chová, je ale mnohem podivnější, než by kdokoliv čekal. Protože ten drobný úhyb není naučená etiketa. Je to instinkt starý stovky let, zděděný po lidech, kteří kopali masové hroby uprostřed 14. století. V roce 1347 přistáli u sicilského přístavu Messina janovské obchodní lodě. Na palubě měli nákazu, kterou nikdo v přístavu neznal. Během pár let se rozšířila přes celou Evropu a zabila podle odhadu třetinu až polovinu tehdejšího obyvatelstva kontinentu. Lidé jí říkali černá smrt. Neznali bakterii, která ji způsobovala. Neznali blechy ani krysy jako přenašeče. Věděli jen jedno. Kdo onemocněl, obvykle zemřel do několika dní a kdo se přiblížil k nemocnému, měl vysokou šanci onemocnět taky. Nemoc se projevovala horečkou, černými skvrnami na kůži a bolestivými, zduřelými boulemi v podpaží a tříslech, kterým se dodnes říká bubo. Odtud pochází i pojem dýmějový mor. Nikdo v ulicích tehdy netušil, že za vším stojí bakterie přenášená blechami, které cestovaly na hřbetech krys ukrytých v nákladu lodí. Co bys dělal, kdyby ses ocitl uprostřed města, kde umírá každý druhý soused? Italský spisovatel Giovanni Boccaccio žil ve Florencii přímo během epidemie a v roce 1353 popsal, čeho byl svědkem. Psal, že bratři opouštěli bratry, rodiče se báli vlastních dětí, manželé utíkali od manželek. Ne z krutosti, z paniky, která se šířila stejně rychle jako nemoc samotná. Celé rodiny se zavíraly do domů a odmítali vpustit dovnitř kohokoliv zvenčí. Jiní naopak utíkali z měst na venkov a doufali, že je vzdálenost ochrání. Nikdo pořádně nevěděl, co dělat. Věděli jen, že blízkost znamená riziko. Zoufalství té doby vedlo i k mnohem podivnějším reakcím než jen k útěku. Celé skupiny lidí, kterým se říkalo flagelanti, procházeli od města k městu a veřejně se bičovali do krve. Věřili, že mor je boží trest za hříchy lidstva a doufali, že vlastní bolestí dokážou hněv odvrátit. Průvody táhly ulicemi za zpěvu. Davy je sledovali se směsí hrůzy a naděje. Nikoho tehdy nenapadlo, že nemoc nemá se hříchem nic společného. Strach ale potřeboval nějaké vysvětlení, i kdyby úplně vymyšlené, protože nevysvětlitelné nebezpečí je snesitelné mnohem hůř než nebezpečí, které aspoň vypadá, že proti němu lze něco dělat. O 30 let později přišli obyvatelé Dubrovníku, tehdy nazývaného Ragusa, s řešením, které svět používá dodnes. Každou loď a každého cestovatele přicházejícího z nakažených oblastí nechali čekat mimo město. Izolované, celých 30 dní, než jim dovolili vstoupit dovnitř. Benátky tuhle dobu později prodloužily na 40 dní, italsky 40 giorni. Odtud pochází slovo karanténa. Lidé ve 14. století neznali viry ani bakterie. Přesto přišli na to, že čas a vzdálenost dokážou zastavit něco neviditelného. A pak jsou tu maskovaní lékaři, které dnes znáš spíš z kostýmů na Halloween než z učebnic. Nosili dlouhé pláště a masky s dlouhým zobanem, nacpaným sušenými bylinkami a květinami. Věřili totiž takzvané miasmatické teorii, tedy že nemoc přenáší zkažený vzduch a jeho zápach. Snažili se ho tedy přefiltrovat přes vůni levandule nebo máty. Teorie byla vědecky mylná. Nemoc nešířil zápach, ale blechy na krysách a kapénky mezi lidmi. Ironií osudu ale ten zobák i z úplně špatného důvodu skutečně částečně bránil přenosu kapének mezi lékařem a pacientem. Fungoval, i když nikdo pořádně nevěděl proč. O 300 let později, v roce 1665, se mor vrátil do Londýna a město přišlo s vlastní verzí izolace. Na dveře domu, kde se objevila nákaza, úředníci namalovali červený kříž a velkými písmeny napsali Bůh se smiluj nad námi. Celou domácnost pak na 40 dní zamkli uvnitř i se zdravými členy rodiny a před dveřmi hlídal strážný, aby nikdo neutekl. Kronikář Samuel Pepys si do svého deníku tehdy zapsal, jak se štítí projít ulicí kolem označených domů a jak si radši zacpe nos, i když ví, že to nic nezmění. Lidé v 17. století pořád nerozuměli, co nemoc přenáší.
Přesto instinktivně sáhli po stejném řešení jako Dubrovník o 3 století dřív. Oddělit nemocné od zdravých a počkat. Tohle všechno možná zní jako dávná historie, která se tě netýká. Jenže právě tady přichází ten zvrat. Ten reflex, kterým se ve 14. století lidé odtahovali od nemocných sousedů, nikdy nezmizel. Jenom se přestěhoval z Florencie přímo do tvého mozku. Psycholog Paul Rozin, který na University of Pennsylvania desítky let zkoumal emoci znechucení, zjistil, že odpor, který cítíš k hlenu, zvratkům nebo otevřené ráně, není náhodná reakce. Je to jeden z nejstarších varovných systémů, jaký lidské tělo má, navržený tak, aby tě odháněl od všeho, co by tě mohlo nakazit, ještě dřív, než si to stihneš uvědomit rozumem. Znechucení nefunguje jako morální soud. Funguje jako poplašné zařízení proti neviditelným patogenům. Rozin ve svém výzkumu popsal, že nejsilnější znechucení vyvolávají věci spojené s tělesnými tekutinami, rozkladem a viditelnou nemocí, protože právě tyhle podněty provázely nákazu po celou historii lidského druhu. Čím blíž je něco tvému vlastnímu tělu, tím silnější poplach spustí. Kanadský psycholog Mark Schaller tenhle systém pojmenoval ještě přesněji. Nazval ho behaviorální imunitní systém, tedy soubor psychických a behaviorálních reflexů, které fungují jako doplněk k tomu skutečnému, biologickému imunitnímu systému v tvé krvi. Kýchnutí, neobvyklá vyrážka, nezvyklý pach, deformace nebo jen cizí a neznámý vzhled dokážou tenhle systém spustit stejně spolehlivě, jako spouštěl strach z nakažení ve středověkých ulicích. Problém je v tom, že tenhle systém neumí rozpoznat skutečné nebezpečí od pouhé podobnosti s nebezpečím. Schaller to ověřil i experimentálně. Ve svých studiích lidem nejdřív ukazoval fotografie nemocných těl nebo je nechal číst o nakažlivých chorobách. A teprve pak měřil jejich reakce na fotografie neznámých, cizokrajně vyhlížejících tváří. Výsledek byl pokaždé podobný. Lidé, kterým se krátce předtím připomnělo riziko nákazy, hodnotili neznámé tváře jako méně důvěryhodné a udržovali si od nich větší představovaný odstup, i když ty tváře s žádnou nemocí neměly nic společného. Stačila pouhá myšlenka na nákazu a mozek automaticky zpřísnil obranu vůči čemukoli neznámému. Právě tahle nepřesnost stála v historii životy nevinných lidí. Když se černá smrt šířila Evropou a nikdo neznal skutečnou příčinu, začaly kolovat zvěsti, že za nákazou stojí židovské komunity, které prý otravují studny. Zvěsti to byly naprosto nepravdivé. Přesto vedly k masakrům v desítkách měst mezi lety 1348 a 1349. Vyděšení lidé potřebovali viníka, kterého mohli vidět a zastavit, protože neviditelnou bakterii zastavit nedokázali. Behaviorální imunitní systém, ten samý, který tě dnes odtáhne od kašlajícího cizince v autobuse, tehdy popohnal celé komunity k násilí vůči lidem, kteří s nákazou neměli nic společného. Přemýšlel jsi někdy, proč se strach z nemoci tak snadno promění ve strach z cizích lidí obecně? Odpověď je nepříjemně jednoduchá. Tvůj mozek si za tisíce let vytvořil zkratku. Neznámé se rovná nebezpečné. Ve světě bez mikroskopů to dávalo smysl. Cizinec z jiné vesnice mohl skutečně nést nemoc, kterou tvoje komunita neznala a proti které neměla žádnou odolnost. Jenže tahle zkratka nerozlišuje mezi skutečným rizikem nákazy a pouhou odlišností. Reaguje na cizí přízvuk stejně jako na horečku. Reaguje na neobvyklé oblečení stejně jako na otevřenou ránu. Trvalo stovky let, než lidstvo nahradilo tenhle instinkt něčím přesnějším. V roce 1854 vypukla v Londýně epidemie cholery a lékař John Snow se rozhodl, že tentokrát nebude spoléhat jen na strach a domněnky. Zakreslil do mapy Londýna každý jeden případ úmrtí a zjistil, že se všechny soustředí kolem jediné veřejné pumpy na Broad Street. Nechal rukojeť pumpy odstranit a nová onemocnění prakticky přestala. Nemoc se nešířila vzduchem ani vinou cizinců, jak se tehdy věřilo, ale kontaminovanou vodou. Snowova mapa byla jedním z prvních důkazů, že nemoc lze zastavit pochopením, nejen vyhýbáním se všemu neznámému. A přesto, o více než 150 let později, ten starý reflex pořád funguje přesně tak, jak fungoval v roce 1347. Vzpomeň si na první měsíce roku 2020. Lidé si horečně kupovali toaletní papír, i když s virem nemá naprosto nic společného. Jenom proto, že hromadění zásob dává tělu pocit kontroly nad neviditelnou hrozbou.
Lidé se odtahovali od cizinců podle národnosti nebo vzhledu, přesně jako se středověcí Evropané odtahovali od kohokoliv, kdo přišel odjinud. Prázdné ulice, zavřené hranice, lidé zírající z oken na sousedy, kteří se odvážili ven bez roušky. Na podlahách obchodů se objevily čáry po 1,5 metru, přesně tam, kde měl člověk zastavit, aby zůstal v bezpečné vzdálenosti od dalšího cizince. Podání ruky nahradilo ťuknutí loktem. Dezinfekční gel se objevil u vchodu snad do každé budovy. Nic z toho nebylo nové chování. Bylo to jen 14. století v novém kabátě. Když se podíváš zpátky přes celých 700 let, uvidíš pořád stejný vzorec, jen převlečený do jiného oblečení. Maska ze 14. století. Zamčené dveře se 17. století. Odstraněná rukojeť pumpy z 19. století. Rouška a čára na podlaze z 21. století. Nástroje se mění s každou generací. Instinkt, který za nimi stojí, zůstává úplně stejný. Podívej se na svoje vlastní reflexy z poslední doby. Otřel jsi z ruku o kalhoty poté, co jsi podal ruku s někým, kdo právě popotahoval nosem. Zdvořilej si odmítl sklenici, ze které se předtím napil někdo nemocný. Přešel si na druhou stranu chodníku, když si zahlédl někoho, kdo vypadal nezvykle nebo se choval mimo normu. Zaváhal si, než si otevřel dveře veřejného záchodu holou rukou. Odsunul si talíř, na kterém našel vlas nebo divný pach, i když ti nikdo nedokázal, že by ti ublížil. Nic z toho sis nenaplánoval. Tvé tělo se rozhodlo dřív, než si o tom vůbec začal přemýšlet. Úplně stejně, jako se florentská rodina rozhodla zavřít dveře, ještě než si stihla položit otázku, jestli je to nutné. Není to slabost ani přehnaná úzkostlivost. Je to systém starý stovky let, který tě chránil v dobách, kdy neexistovaly vakcíny, antibiotika ani mýdlo s antibakteriální přísadou. Problém nastává až ve chvíli, kdy tenhle systém přestaneš kontrolovat rozumem a necháš ho rozhodovat úplně sám, tak jako se to stalo davům v roce 1348. Jakmile víš, že ten instinkt existuje a proč vznikl, získáváš nad ním trochu moci. Dokážeš rozeznat, kdy tě varuje před skutečným rizikem a kdy jen reaguje na pouhou cizost samotnou. To je přesně ten rozdíl mezi středověkým davem, který hledal viníka mezi sousedy, a lékařem, který si radši nakreslil mapu. Tahle znalost tě nezbaví instinktu. Jenom ti dá možnost volby, kterou lidé v roce 1348 neměli. Oni svůj strach nasměrovali na sousedy, na cizince, na kohokoliv, kdo se dal snadno ukázat prstem. Ty máš navíc mikroskop, statistiky a 700 let záznamů, které ti řeknou, kdy je odstup moudrostí a kdy jen strachem, který si hledá viníka. Až příště pojedeš autobusem a někdo o pár sedadel dál si prudce odkašle, znovu se mírně odkloníš a zadržíš dech, aniž bys nad tím přemýšlel. Tentokrát ale budeš vědět, čí je to vlastně reakce. Nebude to jenom tvoje. Bude to ozvěna středověkého města, plného lidí, kteří nikdy nepoznali mikroskop a přesto přesně věděli, že přežití někdy začíná jediným krokem stranou.